Milí spoluobčané, už po druhé jsme v tomto roce vystaveni velké zkoušce. Vláda před několika dny zavedla nová opatření. Náš běžný život se opět změnil k nepoznání. Děti nechodí do škol, podnikatelé zápasí o přežití, nefungují kina, nehraje se fotbal, po práci nemůžeme zajít s kamarády na pivo. Navíc nikdo neví, jak dlouho tato omezení potrvají a zda nebude ještě hůř? Každý se oprávněně ptá, je-li taková míra omezení nutná a zda je probíhající epidemie natolik nebezpečná, abychom platili tak velkou daň. Na tyto otázky v skutku není jednoduchá odpověď. Už proto, že životní situace každého z nás se odlišuje a můžeme tak na opatření hledět jinýma očima. Mladý a zdravý člověk vnímá pochopitelně rizika jinak, než člověk s vyšším rizikem onemocnění. K nalezání odpovědí také nepřispívá ani vážná krize důvěry ve vztahu k našim vládním představitelům. Sílící nedůvěra oslabuje naši schopnost se s krizí vyrovnat. Hovořím k vám nyní jako lékař a proto považuji za nutné zdůraznit především to, co by nás nyní mělo spojovat. Nepodléhejme strachu a zachovejme chladnou hlavu. Pro drtivou většinu není nemoc fatálně nebezpečná. Je sice nepříjemná, ale více než 95 nakažených ji nepociťuje nebo má příznaky, které nejsou životu nebezpečné. Není tedy na místě podléhat skličujícímu strachu. To však neznamená, že bychom měli epidemii zlehčovat. I podle optimistických scénářů se v příštích týdnech dostaneme na hradu kapacity zdravotní péče. Nemocnice budou muset improvizovat, aby zvládli příliv pacientů. Je to situace, kterou většina z nás nikdy nezažila. Musíme tedy myslet především na spoluobčany a blízké, pro něž může být přetížení zdravotnického systému nebezpečné. A o co se můžeme opřít? Za prvé, stále máme přes všechny bolesti jeden z nejlepších zdravotních systémů na světě. Naše nemocnice možná nevypadají jako ze žurnálu, ale pracují v nich lidé, kteří pro nás udělají všechno, co bude v jejich silách. A jak je znám, nejspíše ještě o dost víc. Mají náš ohromný respekt. Za druhé, jsme schopni mobilizovat ohromnou sílu z řad dobrovolníků. Naší národní vlastností je možná brblání. Ale když je to potřeba, táhneme za jeden pro vás. Vždyť už jsme to prokázali. Tisíce lidí šilo na jaře roušky, Pomáhalo starším lidem s nákupy a podporovalo svoje obchody a hospody. Když to bude potřeba, uděláme to znovu. Za třetí. Navržená vládní opatření dávají smysl. Dodržujme je, prosím. Nosme roušky, myjme si ruce a vyhýbejme se davům. Je-li to možné, zůstaňme doma. Teď musíme jednat. Jen tak ochráníme ty, kdo mohou být ohroženi. A na níž nám záleží. Mějme naději a držme pospolu.